Proč ne? Já vám klidně. Kde je Franko? No, kurva! Promiň, koupím ti jiný. Zničil jsi mi oblek, ty jeden zasranej idiote. Promiň, to jsem nechtěl. Tak omluví mě, neosušej, ty blbej magore. Uklidni se, Franko, on se čeho mluvil? Ne, dost na tak tlustýho debila. Hele, když neudržíš půl litr, nechoď do hospody a teď odpal. Ne, Franko, nedělej to, člověče! No, to je moc hezký, Franko. Říznul si mě, Stál si v cestě, sakra! No tak. Postaví se mi tu ještě někdo do cesty?